Ještě než začne video, bych vás chtěl upozornit, abyste dali like, odběr se zvonečkem, aby vám neušlo žádné video. Do komentů můžete napsat cokoliv. A followery na Instagramu, ve kterém mám spoustu věcí. Discord server, to všechno máte v popisku videa. Takže my se můžeme pustit do videa. Nebyl někde tady mimo kamery. A dnešní úkol bude takový, že musíme za 10 sekund vypít tady tuhle kofolu. Jo. Vyhraje 20 korun a já to chci hrát, protože já nechci utratit. A ten prostě, když to nevypije, tak to bude si počítat, kolik takových nechal. Takže my můžeme jít na to. Takže je to, jsme tu s Tobíkem. Ahoj Tobíku. A dneska jde plný challenge 10 sekund. Doufám, že to dáš, že? Takže mu můžete dát odběr, je tady, doufám, že tady, nevím teď, kde to je. Dobrý, tak můžeme začít. Jsi ready? Jo. Tady máme stopky, které si teď dáme, takže 3, já to musím ještě naměřit na tebe. 3, 2, 1, teď. Takže jak vidíte, Tobík jde o život, pije. 4, 3, 2, 1, teď. Dobrý. Jak vidíte? Dobrý? A já jsem to málem měl. No skoro. Já jsem si myslel, že už to vypil. Jak vidíte, tolik vypil, takhle to necháme tady a máme tam vzadu máme další hrne. To nedáš, Same, to nedáš. To je těžký, strašně. Jo? Tak se zvědavej. Takže my můžeme jít na mě, teda. Nechám, co jsem řekl. Ne. Tak dobrý. Samek už se připravuje tady. Bere si kofolu. U kamery je Tobík, doufám, že se to nepokazí. A jdeme. Tečka za 3, 2, 1, teď. Oh, sorry. Kamu to nedáš. Stop. Sama, ty si to... 100, takže teda 10, kam? Zdali? Hej, to si děláš jako legraci, já jsem jako... Sama. Pojďme se. Já jsem vyhrál. Sama, dával 20 korun. Ne. Dával 20 korun. Ne. Dával 20 korun, Same. Ne. Dával. Tak jo, dáme ti, ale já musím... To jsem... Sama, neměl si pít tak pomalu, měl si to hltat. Dej mi 20 korun! Takže, jak víte, mám peněženku, která dneska už bude brečet. Takže, jdeme. Takže, tady je. Jak vidíte, abyste nám věřili, že dávám 20 korun, tady jsou 2 koruny, tam 10 a 10. Děkuji. Tady je máš. Takže, ach jo. On ještě jde pít. On prostě dneska bude opilej. Vidíte, vyhrál jsem 20 korun. On má prachy. A koupím si samý kup merch. Jo, tak se jdeme. Takže doufám, že se vám toto video líbilo. Můžete dát lajčičky. A odvězíčky. A na tomto videu byste mohli dát třeba 1000 lajků. To nemůže nikdo, mě vždycky dávají maximálně 9 lajků, 5, 3. No tak na tomhle videu bych dal tak, prosím, 100 lajků. Ach jo, tak aspoň dejte 5. Ničiš. Takže aspoň dejte 3 lajky. Jo, to oni dají tak 5 lajků, že maximálně, že je diváci. Takže stanec, ante, odběr, ale my si nahoru. Čus. Pinka.